Jo, kluci, to znamená, v jednu hodinu si dáme sraz na tu předtou druhou fázi, všichni se rozcvičíte, tak abyste byli nachystaní zase na to další. Teďka všichni půjdete do svých kabin, převlečete se do sportovního, tom sportovním si uděláte rozcvičku. Jo, jestli se vám půjde pan trenér na rozcvičku, nebo si uděláte rozcvičku individuálně, už jste prostě na tom hráči, už jste měli zvládnout to, co si máte rozcvičit.